Tomáš Veselý se dočkal prvního vítězství v novém týmu. Spokojenost? Naprostá, protože spadl z nás kámen, protože bylo to těžké utkání, i když papírově možná jsme byli mírnými favority, ale přece jenom je to první vítězství a první body, to znamená těžký zápas pro nás. Byli se Strakonice těžkým soupeřem? Určitě byli, chtěli hrát basket, hráli takový podobný styl, co my, jen s tím, že my máme podkošový hráčky a dařil se nám pak střelba záky. Strakonice disponovali hlavně velmi dobrým nájezdem, neboli příře 1-1. To nám dělalo problémy. Dneska přišlo hodně diváků, pomalá ta atmosféra? Kdo by nechtěl hrát před plným hledištěm, pamatuju se, když jsem hrával já, to byl prostě šestý hráč a moc krát za to děkuji ještě jednou. Díky moc trutnovským fandům. David Zeněk ve svém druhém zápase na lavici Strakonic převedl v Trutnově výborný výkon. Co rozhodlo? Tak rozhodla vynikající střelba domácího týmu za 3 body. Když se podívám do statistik, tak tam 12 trojek. To je to měřítko, ve kterém jsme my jakoby propadli, když to řeknu, ale věděli jsme o té síle domácího týmu a ten to potvrdil. My jsme bohužel pomaleji přistupovali a nabídli jsme tyhle ty střely. Ten zápas byl vyrovnaný. Dneska jsme udělali 15 strát, dokonce Trutnov 19. Při těch ostatních statistikách jsou vyrovnaný, takže říkám, rozhodla výborná exekuce trojkových střel, který nás trošku dostali dolů, ale jinak myslím, hezký zápas, pohledný, vynikající kulisa v Trutnově. Pro mě po delší době, s čím to udělalo hezký zápas, takže si myslím, že dobrá propagace, že bylo. Při absenci Katky Kozumplíkové, kapitánku domácího týmu Veronika Borsová, jak těžké bylo dnešní domácí utkání? Bylo to utkání, kde jsme se tahali o body celých 40 minut, takže to určitě nebylo jednoduché. Naštěstí jsme čtvrtou čtvrtinu hráli týmově a udrželi jsme si náskok, který jsme si nabrali na začátku nebo v první polovině čtvrté čtvrtiny. A pak jsme to udrželi tím naší koncentrací a vůlí. Dnes přišlo hodně diváků. Jak to pomohlo? Rozhodně to pomohlo opravdu moc, protože zápasy před publikem jsou mnohem atraktivnější, mnohem zábavnější i pro nás hráčky a vždy nás nabudí, když nás lidé podporují. Strakonice předvedli v Trutnově výborný výkon, dlouho se drželi. Čím to bylo podle tebe? Podle mě to určitě bylo dobře nastavenou taktikou od trenéra už před utkáním. Následně si myslím, že bych chtěl vyzdvihnout hlavně naši agresivitu, jelikož jsme mladý tým, tak jsme na tom museli stavět celou naši hru. A myslím si, že jsme to dodrželi, hráli jsme celou dobu dostatečně agresivně, aby se nám povedlo uhrát takovýhle výsledek. Jste spokojený nakonec s tím výsledkem, byť jste prohráli, nebo s tou hrou předvedenou? Já si myslím, že člověk nemůže být nikdy spokojený, vždycky je nějaká chyba, která se dá zlepšit, ale za mě jsme dneska předvedli, dá se říct, že dobrý výkon. Já jsem na holky hrozně pyšná, na celý náš tým, že za tak krátkou dobu jsme se dokázali stmelit a odehrát za mě kvalitní utkání, koukatelné pro diváky, takže spokojení, dá se říct, že jsme, ale rozhodně je co zlepšovat a budeme na tom pracovat.